Strana 59, cvičení 2, přečteme si zadání. Do jednotlivých rámečků přiřaďte správné hodnoty, vybírat můžete pouze z nabízených možností. Ty máme tady, ale abych věděl, kam patří, musím znát obsah těchto věd. Jdu si je přečíst. Jirka vstal v hodin, na svačinu si vzal dekagramu šunky a rohlík. Tatínek ho zavezl do školy autem, které vážilo Tun. K obědu měl gramu porcí jídla a vypil decilitrů čaje. Tak, Co je co tady nejvíc asi bych věděl a mohl odhadnout? To vstávání. No, Mohl vstávat v sedm, v deset, no když měl je do školy, to je pozdě. V jednu v noci ne, 100 hodin není, ve tři to je v noci. 7 hm, hodin. V 7 hodin stál. Co dál? Na svačinu si vzal dekagramu šunky. Buď 10, jeden to je mal, malinko 100, to je pěkná porce a 3 to je malinko. Já bych řekl, že 10 dekagramů šunky a rohlík. Tak, tatínek ho zavezl do školy autem, které vážilo no 100 tun určitě ne. To je hodně velký auto. Hodně těžký i s nějakým velkým nákladem jednu tunu nebo tři tuny. Tak tady si nejsem jistý. Budu pokračovat dál. K obědu měl jednogramovou, gramovou ne, 100 gramovou porci jídla a vypil decilitru čaje. Tak co? Autováží jednu tunu a on měl žízeň a vypil 3 decilitry a nebo je to obráceně, autováží tři tuny a on vypil 1 decilitr čaje. Tak, pomožte mi, jak to mám dát. Já bych řekl, že auto bude vážit jednu tunu a že ten Jirka měl žízeň. Tak, je to tak? Je to tak. Velice zajímavé cvičení. Zkuste si.